Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 50, 73, 58, 74, 65, 45, 53, 75, 62, 1, 18, 30, 21, 66, 67, 6, 4, 9, 63 a číslo 20. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 3, 2, 5, 7 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.